Ahoj, my jsme Klára a Karolína a vítáme vás u našeho historicky prvního dílu podcastu Pijavice. Za podcasty stojí internetový projekt Gift, díky kterému můžete podporovat neziskovky, aniž by vás to cokoliv stálo. Před nákupem půjdete na www.gift.cz, prokliknete se do e-shopu a nakoupíte, jak jste zvyklí. A nebo si stáhnete doplněk do prohlížeče, pomocníka, který vám možnost přispět na e-shopu připomene sám. Část útraty tak půjde vaší oblíbené organizaci. No a pokud nevíte, koho podpořit, doporučujeme třeba přestupní stanici. Proč? To zjistíte v našem prvním dílu. Dílu nebo díle? Dílu, já nevím. Dílu, tak dílu. Bezdomovectví, slow fashion, udržitelný konzum, marketing. Těmto tématům se věnuje Eva Dudová, zakladatelka projektu Přestupní stanice a náš dnešní host. Evo, zdravíme vás. Krásný dobrý den, díky za ten prostor tady, že to můžu být s váma. Přestupní stanice funguje jako obchod s oblečením a knihami, který zaměstnává lidi bezdomova. Jak vznikla ta myšlenka založit přestupní stanici? Funguje něco podobného v jiných zemích nebo i u nás? No, to je fajn otázka. My to tady v poslední dobou asi nestudujeme, jestli to funguje v jiných zemích. Na začátku, když jsme přestupku připravovali v rámci týmu, když jsme procházeli akcelerátorem a celý se to vlastně jako rozjíždělo, tak jsme hledali inspiraci v zahraničí a vlastně našli jsme asi tehdy jenom jediný podobný projekt, který byl v Austrálii, který jsme jmenovali jako něco jako Homey, tak něco. A ty vlastně připravovali, tam měli lidi bezdomova, kteří zaměstnávali v obchodě s oblečením, ale tu kolekci toho oblečení oni vlastně připravovali, vyzvářili, šili a celý to vycházelo od nich. Když to přestupka jako taková, tak vlastně prodává oblečení, které nám lidi darujou a tím je to takové jakože slow fashion a zároveň, no to, co by lidi asi dneska řekli, tak je to sekáč v té úplně jako nejzákladnější formě, ale děláme toho mnohem víc. Mm-hmm. Vy jste nějaký čas studovala i v Berlíně, čerpala jste i tam? Čerpala jsem i tam. Tím to vlastně jakoby celý začalo. Ono, abych to řekla, jak to bylo postupně, tak já jsem tam strávila druhý ročník studia sociální práce a Berlín je mnohem dál, není perfektní, jo, ale v té sociální oblasti, v tom sociálním systému dokáže reagovat na problémy, které tady u nás nejsou a nejsou na ně ještě služby připravený. A já, když jsem se vrátila, tak jsem teda jako jednak zjistila, jak je Praha naprosto nádherný a dokonalý město, že ten Berlín je v něčem jako poměrně i frustrující. A zjistila jsem, že se vůbec nechci hnout a že vlastně v tom, že u nás je spousta chybějících služeb, je jistý potenciál na zlepšení. A bylo hrozně hezký vymýšlet, jaký ten potenciál nebo který ten problém si vybrat. A dlouho jsem teda, nebo ne dlouho, prostě přemýšlela jsem nad tím, jestli dělat projekt, ale nevěděla jsem, jak se má zacílit, na koho se má zaměřit, cože vlastně má vytvářet. A když jsem nad tím přemýšlela, potkala jsem náhodou takhle v zimě pána bezdomova, který za mnou přišel a já jsem potkávala hodně lidí v tu zimu, hodně lidí bezdomova v tu zimu a obvykle teda přicházeli a chtěli klasicky nějaký drobný anebo prostě něco k jídlu a tak. A pán přišel a nechtěl ani peníze, ani jídlo, ale poprosil mě, jestli jsem si vzala jeho telefonní číslo, protože na ulici 2 měsíce něco se mu tam jako strašně pokazilo v tom životě. A on se s tím nedokáže ještě smířit s tou situací, nechce žebrat, odmítá prostě se postavit do tadyhle situace, do tadyhle pozice a tak mě prosil, ať se vezmu jeho telefonní číslo a ve chvíli, kdybych věděla o nějaký brigádě, kterou by mohl dělat, tak ať se mu ozvu. A mně se to seplo a já jsem si řekla, hele, to je vlastně úplně geniální, protože já hledám nějaké zaměření, hledám téma projektu a vy tady máte problém a na ten problém tady není žádná organizace nebo agentura, která by jakoby mohla toho řešit. Tak to pojďme dát dohromady, vy mi budete říkat, jaký máte potřeby, abychom to dokázali vlastně jako celý ošetřit a obsáhnout. A já si přizvu spoužačky ze studia sociální práce, který tehdy byli strašně nadšený do tadyhle cílovky lidí bezdomova a nějak to prostě půjde.
A tím to vlastně začalo. Já jsem se tam skutečně pozvala spolužečky, který teda nakonec nezapojili, ale zapojili se jiní lidi z okolí, hlavně teda přátelé, tím oveka ty projekty většinou začínají. A vytvořili jsme projekt studentský, dobrovolnický, který potom běžel další 2,5 roku a ten se jmenoval Labre. A ten vlastně měl za cíl propojovat lidi bezdomova s zaměstnanci, zaměstnavateli, potenciálními férovými zaměstnavateli. A my jsme byli taková jako... Taková platforma, která vlastně s těma lidma udělala, dejme tomu, pohovor nebo nábor, zjistila, co potřebují, jak se mají. Měli jsme s těma takovou jako první pidi zkušenost zaměstnaneckou a na základě tý jsme vlastně dokázali ty lidi doporučovat těm zaměstnavatelům. No a pak jsme zjistili po 2,5 letech, že to jako nefunguje, no, protože to zaměstnání je jako na té cestě z ulice až krok číslo prostě třeba 3, 5 nebo někde dál, ale není ten první. A ten první krok musí být něco jiného, než prostě se hnát do práce, současně řešit spoustu dalších problémů, který prostě se na toho člověka na té ulici nabalej. A ten člověk, to byla naše zkušenost, potom chtě nechtě z té práce, i když jako má třeba hlavní pracovní poměr, tak odchází po 2 měsících případně, kdy vlastně zjišťuje, že se mu to nevyplatí, že do té práce nastoupil, ale ve chvíli, kdy já se v tom systému znova přihlášen, tak se na něj prostě vrhnou všichni věřitelé, exekutoři a všichni, kterým vlastně jako nadělal dluhy po tu dobu života na té ulici a ten člověk zjistí, že mu z té výplaty tehda ještě mnoha lety prostě zbyde nějaký jako základní nezabavitelný minimum, což byly, já nevím, asi 4 000 nebo 5 000, takže se jim to neplácí a potom odcházeli. A my jsme zjišťovali, co s tím, a díky tomu vlastně jsme se rozhodli, že ty lidi sami zaměstnáme a že tu zkušenost vytvoříme úplně jinak a že teda vytvoříme přestupku, abychom to dělali pořádně. Co je teda ten první krok na té cestě, ono to je pro každého asi taky trochu jiný, ale ten hlavní krok je, že ono jako ten první krok vychází od toho člověka, vlastně jako by ta chuť to změnit a udělat něco, aby se na tu ulici už nevrátil. Prostě udělat tu velkou změnu a fakt prostě si to v té hlavně přetvořit tak, že už jako ulice je pro něj minulostí. A tadyhle s tou motivací, nebo tady s tou jakoby silnou, pevnou vůlí, my už můžeme pracovat. A v tu chvíli to, co my nabízíme jako u nás první krok, je vlastně bezpečné místo, je to přijetí tím kolektivem, je to nějaká jako jistota, že to spolu zvládneme, že to není sám, že se zaměříme na ty různé oblasti problémů, které se teda jako na toho člověka nabalily za tu dobu na ulici. A taky hlavně je to, jakoby to u nás místo je pracovní a je to prostě nějaká jistota v tom, že ten člověk dostává každý měsíc jistou prostě částku a s tou si může potom dělat, co chce. Ale ta jistota to je spíš jako na první dobrou, to funguje spíš psychicky, než že by to pro toho člověka bylo tak zásadní, že ty peníze má, protože to je prostě pro něj je to ten klid, to, že vlastně jako někde je a je to dobrý a je to v bezpečí. A takhle to vydrží prvních pár měsíců, jenomže ono těm lidem se obvykle stává, že ve chvíli, jako oni na té ulici držej a jakože fakt prostě držej silou vůle, aby se nezroutili pod tíhou všech těch věcí, které se jim dějou, tak ve chvíli, kdy vlastně nastoupí do toho klidného, bezpečného prostředí, tak pustěj. A nám se stává, že těch po pár měsících se prostě u nich objevujou různý jako psychické problémy, zdravotní problémy, kdy vlastně jako se to tělo najednou jako začne uvědomovat, aha, tak teďko já už jako vlastně mám ten prostor to řešit. A náhodou jako teda do toho ještě, když jako oni řeší ten jako obrovský šutr, balvan, pytel všech těch průsedů, kteří se sebou táhnou, tak do toho se jim ještě vlastně děje tohle a nemají to vlastně jako vůbec lehký se z té ulice dostat s tím, že to, že se rozhodnou odejít, tak jako od té doby to není jenom dobrý. Od té doby oni musí strašně moc bojovat a bojují vlastně nakonec i s tím svým vlastním tělem. Ono to takhle zní jednoduše, ale člověk si vůbec neuvědomí, co všechno je s tím spjato. Myslím si, že u nás v Česku nebo celkově jako společnost vnímáme, že je mezi námi a bezdomovci jakási propast a jejich problém je nám něco vlastně vzdáleného, něco, co se nám nemůže stát. Jsme tomu ale skutečně tak daleko, zvlášť teda v této době? To je hodně aktuální otázka. Ono se říká v sociální oblasti, že bezdomovcem se může stát vlastně každý z nás. Ale reálně to takhle úplně nefunguje, protože jsou lidi, kteří k tomu mají prostě blíž, ať už tím, kde vyrostli, v jakým jsou sociálním prostředí, v jakým jsou ekonomickým prostředí, odkud vycházejí, jak mají kvalitní a pevné vztahy ve svém okolí, ve své komunitě.
Není to jenom o těch penězích, je to o tom, že když padáte, tak buď máte někoho, kdo vás zachytí a kdo vám pomůže, anebo potom propadáte dál. Takže ono, jako myslím si, že k tomu mají lidi teďko mnohem blíž. Nějak v minulém roce se říkalo, že lidí, kteří se pohybují na hranici chudoby, je u nás 100 tisíc, ale zároveň u nás je jako neskutečné množství exekucí a ty exekuce jako lidi obvykle nemají jenom jednu, mají až tři a tam se to může jako kdykoliv strašně jako zvrtnout. A je to jako jeden z těch velkých důvodů, proč ty lidi z té ulice, proč jim tak těžko odchází, no, proč to je taky pro ně tak náročný. Že ten náš systém v exekucích je extrémně teda proti ním samozřejmě zaměřen a to se dlouho snaží lidi měnit, ale vlastně se s tím nic moc neděje. A co jsem to chtěla říct? Ježišmene, já jsem chtěla říct, že ano, že bezdomovcem se můžou teď stát lidi mnohem snadněji a my se s tím potkáváme a potkávali jsme se, když jsme ještě chodili do terénu a když jsme vlastně rozdávali v terénu humanitární pomoc, tak tam bylo čím dál tím víc lidí, kteří tam byli, že společně s prací ztratili i bydlení a tak dále, jakoby v těch prvních vlnách to hodně byly sezónní nebo jakoby zahraniční pracovníci, který teda tím, že neumí ani slovo česky, neznají služby, kam by se mohli obrátit, tak ty byly jako úplně v háji. Prostě oni najednou přišli o všechno a byli na té ulici a ani nevědí, že si někam můžou dojít třeba pro jídlo nebo že si někde můžou přespat, protože se prostě nedomluví. Ale teď, když už vlastně máme takový, jako už nechodně do terénu, máme výdejní okýnko, kde lidem celkově v nouzi, nejenom bezdomova, ale prostě všem, kteří už to jako nezvládají, tak nabízíme potraviny, ochranné prostředky, oblečení a nějakou hygienu. A čím dál tím víc nám tam chodí rodiče samoživitelé, chodí nám tam seniori, chodí nám ty lidi, kteří jako bydlejí, ale prostě jako nezvládají už třeba si jako nakoupit jídlo, protože na to nemají, protože poplatí to základní a ten zbytek už tam jako není dobrý. A těch lidí prostě přibývá a je to jako vidět v tom vlastně malém vzorku, který se k nám dostaví, ale i tam se to projevuje. A ještě tam nejsou čísla, které by tady to zpracovávaly, kolik lidí o bydlení přišlo během posledního roku, ale myslím, že až to někdo jako na to dá zakázku, až to zpracuje, tak to budou hodně zajímavý fakta. Mě teď napadá otázka, promítají se teda do toho takhle ty exekuce, možná se tam promítá i nějaký závislosti a tak dále, ale dá se říct, že se třeba někomu na ulici prostě žije líp z důvodu, že má třeba víc svobody, že nemá nějakou velkou míru odpovědnosti? Určitě jako je procentu lidí, kteří se rozhodli na ulici žít a mají to jako životní styl. A já pár takových lidí znám a ty to zvládají, že pokud to je pro ně životní styl a rozhodnutí, tak to samozřejmě zvládají mnohem líp a znám pána, který nepotřebuje vůbec peníze, který vlastně jako jenom dumpstruje a bydlí někde v přírodě a hrozně rád chodí v létě na hatej a v zimě se teda jako někde trochu oblíkne, ale vlastně jako a je mu dobře. Je strašně spokojený, je to prostě to, co on si zvolil, je skutečně svobodný, nic nepotřebuje, ale jako je to jeho volba. To většinou, co se stává lidem bezdomova, a ty lidi bezdomova, oni jsou velice, to je jako pestrá společnost. Nejsou lidi, který člověk potká v okolo hlavních nádražích, úplně všude jako po světě, takový to jako skutečně stereotypní lidi, ale to jsou třeba jako pracující lidi, jakože hodně pracujících lidí bezdomova, o čem se moc neví. Je hodně žen bezdomova, který ale spadají do takového jako neviditelného bezdomovectví. A zároveň je strašně moc jakoby mladých, dospělých dětí, který vychází z děcáků a nebo třeba z nějakých jako náhradních rodin. A 70% tady těch dětí na té ulici končí. A u nás taky jako se objevovalo strašně moc klientů, kteří vlastně jako mají za sebou ten život, který jako nebyl spojený s rodinou, ale jenom s nějakou ústavní péčí. Já jsem se jenom chtěla zeptat, to neviditelné bezdomovectví, co to znamená to, jakože ty ženy, jakože nejdou vidět na té veřejnosti? No jako vlastně jo, no, ono, je to tak. Oni jsou méně vidět. Totiž jako u těch žen to je ještě specifičtější v tom, že jako zcela logicky, a je to šílený, ale na té ulici prostě čelejí mnohem většímu násilí, sexuálnímu násilí, jsou mnohem jako se nic zneužitelný. Často se stává, že jsou třeba jako v partnerstvích, které ale jako nejsou partnerství, jako zažíváme my, ale jsou to partnerství, které jsou spíš takové jako výhodné spojenectví, ale zároveň jako to znamená, že i v těch partnerstvích probíhá různý násilí, nebo že prostě jsou tam jako různě omezovaný.
A to potom znamená, že třeba je to běžný, že žena třeba hlídá jako stán nebo tábor nebo tam, kde momentálně jako bydlí, když to muž jde obstarat, buď nějaký peníze, něco někde sehnat, něco někde vyhrabat a podobně. A ta žena vlastně jako tím, že ona je tam jakoby přivázená k tomu majetku a hlídá ho, tak ani nevyužívá ty služby, protože prostě se nedovolí odejít, že by to jako mohly volat potom nějaké další následky v tom partnerství. A ženy celkově se snaží vlastně jako nepůsobit, že jsou bezdomovkyně, snaží se to skrývat právě taky jako tady z těch mnoha důvodů, ale i proto, že to prostě jako hůř nesou, ale i proto, že jsou prostě zranitelnější a křehčí, když jako je to velice dobře vidět, že na té ulici žijou. A tak třeba různě nemusí být přímo na ulici, ale do toho typu bezdomovství spadá i to, že jsou třeba jako různě u přátel, že prostě každý večer spí u někoho jiného, nebo že teda jako se snaží využívat třeba nějaké jako ty služby, jako jsou nocné hárny nebo azyly, což zase jako by ne vždycky to využívají, což je spojený s tím násilím, že pokud mají třeba nějaký jako ex-partnery, obvykle taky z té ulice, který je teda jako různě týrali, tak tadyhle ty partneři využívající ty služby zároveň plně znamenají, že oni ty služby využít nemůžou, protože by tam ty lidi potkali a prostě znovu by se to jakoby rozděl nějaký shitstorm, který s těma prožívali. A to je poměrně běžný, takže pro ně je lepší se skrývat a tím pádem se to jakoby i hůř potom odhaduje, kolik těch žen vlastně je, kde všude jsou, jaký služby využívají. A ty služby pro ně specifický jsou omezený. U nás se tomu jako krásně věnují jako doma, ale přímo pro ženy bezdomová, kromě jako doma, je těch služeb jako strašně, strašně malinko. A to je to nevětelné bezdomovectví, že jsou prostě na té ulici fakt mnohem méně vidět. A tím pádem se i člověk prostě stereotypně spojí s bezdomovectvím muže, který je víc vidět, je jich víc a taky na té ulici bývají díl a no tak. Když se ještě vrátíme k přestupce, která tady tyhle lidi zaměstnává, jaký je zájem o práci ve vašich obchodech ze strany těch bezdomovců? Ten zájem nám roste a poslední 2 roky máme přetlak, ale on ten přetlak je jako úplně logický, protože přestupka funguje na jako individuální a spíš jako intenzivní spolupráci s těma lidma. A to znamená, že máme ty lidi u nás rok a po ten rok tam vlastně spolupracují s tím celým týmem a převážně jako se svou vedoucí klíčovou pracovnicí, která jim pomáhá se vším, co oni aktuálně potřebujou. A těch míst pracovních u nás, tím, že máme vlastně 2 pobočky v Praze a v každý jsou 2 pracovní místa, tak máme 4 pracovní místa víc na ten rok. A tam se ty lidi jako různě střídají, že prostě někdo skončí v půlce roku, někdo ke konci a tak tam vlastně jako nejvždycky jako nastoupí nová jako banda na začátku roku a na konci roku odchází. Je to různý, ale těch míst, tím, že teda u nás jsou omezený, tak je tam vždycky velký zájem. A my teda už několik let, nebo tak jako my teďko fungujeme čtvrtým rokem, ale prostě po pár prvních zkušenostech jsme si uvědomili, že potřebujeme ty lidi vybírat na základě pohovoru a tam vlastně zjišťujeme pro nás hlavní kritéria a to je teda, jako jak ty lidi fungují, co se jim stalo, pro nás teda je hlavní jako no-go, aby neměli aktivní závislosti, s tím neumíme pracovat a to jako u nás není možný, ale lidi, kteří se třeba jako léčí ze závislostí, to u nás jako to místo tam u nás pro ně je. A k tomu jsem chtěla něco říct. Co já jsem k tomu chtěla říct? Jo, je tam přetlak, ano. Takže se nám jako lidi hlásí, ať už přes organizace, anebo že se u nás dozvěděli ze své bezdomovecké komunity a vědí, že tam takovouhle jako možnost nabízíme a tak se třeba jako sami přihlásí, že přijdou a že by se rádi zapsali do pořadníku a až přijde místo, tak si s nimi dáme pohovor a vlastně vybíráme. Vybíráme, no, podle toho, kdo je třeba ve větším průšvihu, nebo podle toho, kdo co řeší, ale i třeba podle toho, že pokud máme nějaký jako náročnější klienty, tak si vybereme třeba někoho, kdo to zvládá trošku líp a u koho si myslíme, že by to mohlo být snadnější, což ne vždycky se teda podaří. Má se jako obvykle časem něco úplně jako převrhne a je to zvrácený a nakonec ti, co působili, že to s nima bude snadnější, tak řešíme naprosto neskutečné situace, které jsme se nedokázali ani představit na začátku. Takže ono to vybírání je spíš jako na základě nějaký jako urgence a tak, na základě urgence a toho, co teda momentálně řeší a toho taky, co potřebujou. Vy říkáte, že ten člověk je u vás maximálně rok, jestli to dobře chápu. Hmm.
Co nastává potom? Potom je teda přestupní stanice do běžného života? Tak tak. Nebo je to moc optimistické? Ono takhle, jako to je ten cíl, to je ta idea, aby ty lidi vlastně nás využili skutečně jako jenom takový můstek mezi tou ulicí a tím běžným životem. Ten náš hlavní cíl je ty lidi připravit na trh práce, na to, aby na tom trhu práce obstáli, aby si obnovili návyky a vlastně všechno, co se jakoby dnes od pracovníků chce. Ale zároveň se teda i hodně snažíme, aby to nevedlo k tomu, že oni od nás odejdou a potom budou jako akorát tak jde na to, aby někde třeba jako dělali hlídače na záchodkách nebo něco podobného. Snažíme se, aby ty lidi taky jako našli svůj potenciál a mířili trošku vejš, aby se nemuseli spokojit s nějakou jako nízkou pozicí a nemuseli zůstávat v nějakým jako závislým, křehkým, snadno využitelným, zužitelným postavení. Ale aby dokázali najít svůj potenciál, svoji hodnotu, až se zatím nehodně na ty zkušenosti, které mají z minula. A tak ty lidi, kteří u nás jsou, tak ten ideál je, že v průběhu práce u nás si potom jdou nějakou další práci a tam si vlastně postupně zvyšují úvazek, u nás si ho postupně snižují a ten přechod do té následující práce je pro ně tady v tom jakoby méně strašidelný. Je to víc v pohodě, no, když to řeknu tak, že vlastně jako je to tak nevyděsný, tak velký šok. A když je ale hodně potřeba a potom roce my zjistíme, že ty lidi nestihli spoustu věcí, nebo že třeba jako stihli, ale těsně předtím, než by od nás odcházeli, tak se zase něco posralo, že se jim tam do toho něco skočilo, tak my to když tak můžeme prodloužit, ale to už je potom jako zcela individuální, jak moc potřebujou a jestli to jako skutečně jde řešit nějak jinak, že by našli tu práci nebo cokoliv, co potřebují. A tak teďko právě během té pandemie my jsme přibírali kolegy a tím, jak už jsme teď skoro 7 měsíc zavřený jako obchody a tím pádem nemůžeme dělat naši běžnou práci, naši běžnou činnost, tak se strašně vracíme a ty pokroky s těmi lidmi jsou jako fakt minimální. No, tak jsme si řekli, že ti, co k nám nastoupili během pandemie, takže u nás necháme určitě díl než ten rok, protože jako sice je držíme a stabilizujeme, ale to je jako tak všechno. My se vlastně jako moc neposouváme, protože není moc jak. Tak to je teď takový jako náš nejbližší plán. Ale ta pandemie nám do toho strašně hodila vidle. No. Nám se ukázalo, že jako to byl velký krok zpátky u té práce s těma lidma, že je to jako fakt potřeba mít tam tu veřejnost, mít tam prostě tu docházku, vidět tam ty pokroky vlastně i v tom, jak se baví s lidma, jak komunikují, to je taky nějaký jako nácvik, trénink dovedností. A to, že to nemají, a to, že se s náma jako rok hrabou ve skladu nebo tam a někde jako něco vyluxujou, ukliděj a my se snažíme pro ně už jako v brodu hodat jakoukoliv možnou práci, hlavně aby do té práce chodili a zachovali jsme jako ten návyk té pravidelnosti, tak se moc jako nemají ani jak posunout. No. Tak teď se těšíme, že jsme jako v květnu by to mohlo už konečně se nějak jako rozseknout a otevřít ty dveře těch přestupek, abychom zase mohli dělat to, co děláme nejlíp a to, co nás baví. No, doufejme. Evo, vy se v té problematice pohybujete už dlouho. Kdyby vy sama jste skončila na ulici, co byste dělala? Je třeba nějaký lifehack, který znají jenom bezdomovci? Co běžní lidi neví? To strašně záleží, co oni využívají, protože jsou lidi bezdomova. Je taková jako hranice, jakýho si jako zvládání té bezdomovecké situace. A ten pán, co to dělal v studii, tak ten vlastně jako spozoroval, že ve chvíli, kdy lidi bezdomova začnou dělat takový jakoby patologický jako chování nebo strategie přežití, což znamená třeba jako žebrání nebo jako hrabání se v koši, případně nějaký krádeže, takovýhle vlastně věci, které jakoby potvrdí ten jejich status bezdomova, tak tím víc se jakoby zababrají do té situace bezdomovectví a tím hůř se jim potom vrací zpátky do té společnosti. Takže jako ono jim to pomůže přežít na té ulici, ale zároveň potom jako jim to zhoršuje ten návrat, až někdy ten návrat to vlastně jako až jako komplikuje a blokuje, když se taky hrozně individuální, ale stává se to. A já jsem na tím mnohokrát přemýšlela, jako co já bych dělala, kdyby na té ulici byla. Jestli bych třeba jako právě využila nějakou jako bandu lidí bezdomova, což jako má svoje výhody, že ty lidi jsou jako navzájem chráněný, když jsou v nějakých jako větších tlupách, navzájem si pomáhají, ale taky se třeba jako navzájem můžou stahovat dolů kvůli nějakým návykovým látkám nebo závislostem. A já bych asi byla ten samotář, já bych asi jako si někde našla nějakou jako skulinu v přírodě, tam si natahala nějaký spacáky a teplý věci a tam se to jako zařídila jako takovou osadu, protože takhle ty lidi dokáže poměrně dlouho fungovat a vlastně fungujou jakoby v tom svým.
ve velkých uvozovkách, ale nejsou až tak vzdálený od toho běžného fungování té společnosti. Tak asi využívat tohle, no. A případně bych se snažila dostat, kdybych jako hodně potom chtěla zpátky do společnosti, tak bych se snažila asi projít nějakým prostupným bydlením. Ale já vím, že ve chvíli, kdybych se na té ulici ocitla, tak mě budou stahovat dolů dluhy na pojišťovně, budou mě stahovat dluhu různé pokuty u dopravních podniků. A v tu chvíli, jako jakmile ten návrat je delší než pár let, tak se to řeší mnohem všechno díl. A já bych nevěděla, jestli bych se vůbec vlastně chtěla vrátit, protože je to fakt jako velký boj a je potřeba jako strašně silná vůle vlastně, protože ten člověk udělá krok vpřed a dva kroky zpátky a tady v tom vydržet třeba jako rok až dva, tak ten návrat může jako i trvat strašně dlouho, někdy možná i víc. A někdy se to jako úplně ten člověk se na tu ulici vrátí a zkouší to třeba jako několikrát a potom už jako je to ještě těžší zkusit třeba po šestý, tak já bych asi zůstala v té jeskyni, no. A jako takový lifehack, co třeba i my doporučujeme, tak to jsou veřejné šatníky. Dřív to byly free shopy, které teda byly většinou v různých skvotech, které dneska už jako moc nejsou skoro žádný vlastně z těch tehdejších bývalých. Tak jsou občas nějaký šatní skříně někde. Potom jsou veřejné letničky, veřejné takovýhle jako spěžírny. A případně to, co já jsem třeba dělala, i když jsem jako normálně bydlela a pracovala, tak to je dumpster. To je vlastně jakoby dumpstrování v takových těch konťácích za supermarketem, tam se vyhazuje jídlo na konci dne a to jídlo, to je prostě strašný plejtvání potravinama, který by se ještě dali využít, který by se ideálně mohly odvést do potravinových bank, což se ne vždycky děje. A tak bych asi využívala tadyhle to. No a jak to s tím dumpstrem funguje u nás? Já jsem byla na Erasmu v Norsku a tam jsme to, přiznám se, docela jako praktikovali, ale nevím, jak to funguje tady. No, u nás je to asi jako podnik pod podniku. Určitě jsou obchody, které nezamykají své popelnice, které vědí o tom, že se tam dumpstruje a kterým je to jedno. Pak jsou takový, který mají obrovský konťáky velikosti středního bazénu, kam se člověk jako nemůže dostat. A pak jsou takový, který to jako fakt zamykají a člověk by musel ten zámek prostě nějak jako hrubě narušit a v tu chvíli se to prostě stává jako mnohem závažnějším trestným činem nebo přečinem nebo přestupkem. Přestupkem. Přesně. A tam jako to už se potom asi ne tak všichni dovolej. Ale jako u nás ten dumpster, já si myslím, že byl snadnější, než do toho vlítly ty potravinové banky. A ne, že by jako to zničily ty potravinovky, takhle. Ono si spíš myslím, že ty některý rozumnější obchody těm potravinovkám jako fakt začaly ty věci odvážet, ale jiný ty věci prostě vyhazovaly a začaly ty úplně se spíš zamykat. A to bylo jejich řešení, jak se jakoby těm potravinovkám vyhnout, protože ono to taky není pro tu firmu zdarma, že jo, musí prostě mít řidiče, kdo to tam odveze, který to zařídí, někdo do toho zapíše, kdo to odepíše, kdo to prostě a takovýhle věci, takže jako ne všem se do toho chce z ekonomických důvodů. Tak jsem, jako mám pocit, ten dumpster se postupně zhoršuje, že to jako je náročnější a náročnější najít si nějaký místa, který jako fakt jsou ještě furt přístupný a myslím, že to je spíš jako o neustále hledání nových a nových míst. Ale je to taky o tom, jako, že když ten dumpster, když se do toho potom pustí víc lidí, že třeba jako ne všichni, jsou takové jako nepsané pravidla, jako třeba nedělat bordel okolo, nebo ty věci potom vrátit. A jako zase ne všichni tady to dokážou splnit a tím potom tak jako trošku zhoršují těm ostatním, že ten obchod si řekne, že se na to vykašlou, že tam mít nepotřebujou a tak to radši zamknou, než aby umožnili ten přístup. Jasně, jasně. Evo, jak často se ve své práci setkáváte s odsouzením nebo s přístupem, že si za to ti lidé mohou sami a nepotřebují vaši pomoc? A pokud teda ano, tak odkud myslíte, že tento názor pramení? To je hrozně krásná otázka. My se s tím setkáváme ne přímo v prostorách přestupky, tam si myslím, že se k nám jako vztahují lidi, kteří naopak jako chápou ten náš smysl a cíl, naše poslání a podporují nás tom. A chápou, že bezdomovectví je komplexní, systémový, celospolečenský problém, který prostě je potřeba jako i na té celospolečenské úrovni řešit. A vědí, že když jako nemůžou třeba pomoct oni sami, takže můžou pomoct těm, co pomáhají jako tou podporou. Ale jako běžně se s tím setkáváme, když jako je to normální, v různých internetových diskuzích se najde běžně nějaký úžasný člověk, který to všechno vidí jako velice snadně. No, tak Češi odborníci, že jo? Tam jsou jenom takový, ne? Jo. Každý a přesně. A ten člověk byl tam odborník. A je to vlastně jako hrozně zajímavý, že jsou lidi, kteří
třeba jako romantizují chudobu, který prostě jako si myslí, že jako to, ta chudost je vlastně nějaká jako, jako dobrá hodnota, a, ale přitom... A tak dokud to nezažijou, ne? Asi. Tak, tak, přesně. A nebo jsou potom taky lidi, kteří říkají, no já jsem na ulici byl a byl jsem tam měsíc a pak jsem se našel práci a prostě a jsem se z toho dostal vlastní vůlí a vlastní silou a oni jsou jenom líní. Ale zároveň jako to, že se někomu podaří odejít z ulice vlastní vůlí, a tak ignoruje to, že tohle je individuální zkušenost, která prostě že jako potřebuje důležitý aspekty, aby jako mohla vyjít. Aspekty, který ten člověk je jejich unikátním nositelem a který některými lidmi můžou chybět. A to vlastně jako vytváří celý ten negativní na toho bezdomovectví, kdy ty lidi jsou odsuzovaný jenom jako lidi, kteří jsou vlastně jako líní, že se tam plete ta chudoba s tou leností a s nějakým nesotkem vůle. A my tu chudobu vnímáme jako vlastní chybu. A nevidíme tam ty sociální struktury, které zatím stojí, které jsou vlastně jako strašně propletené. A to jsou systémové struktury, to jsou ten náš sociální systém, to jsou naše jakoby věčné hrátky s dávkama a ty dávky jsou vždycky prostě jako spíš trestající, nebo ten celkový přístup je vlastně jako trestající místo toho podpůrného. A je to taky vlastně v té společnosti strašně zabudovaný, že to, jak jste říkala předtím v jedné té otázce, kterou jsem nedozodpověděla, že ty lidi vnímáme jako někoho jiného, že jsme jako my a oni. A tadyhle ten rozkol, ono je to logický, protože my se jako nechceme zatožívat s nikým, kdo skončil takhle špatně. My prostě jako toho člověka nechceme vnímat jako někoho, kdo je nám blízký. My ho chceme vnímat, že to je někdo, kdo má spoustu negativních vlastností, které ho na tu ulici dovedly. A tím pádem my, když ty vlastnosti nemáme, tak se ty ulici dokážeme vyhnout a nás se to vlastně jako tady v tom netýká. A tím pádem ten člověk je špatný, za to si může sám. A pak je tady nějaká jako otázka zásluhovosti pomoci, která je úplně zvrácená. Jestli ten člověk, pokud se to skutečně může sám, ať už nějakýma prostě závislostma, nebo různýma problémama rodinnýma, nebo tím, že jako neumí prostě pracovat s financema, takže vlastně si tu pomoc jako nezaslouží, protože se tam jako na tu ulici dostal vlastní vinou. A to je pro mě je zcela fascinující názor. A je spousta lidí, kteří jako si myslí, že dostat se z ulice je skutečně jenom jako otázka najít si práci a mít prostě pevnou vůli. Ale na té ulici jako to bezdomovectví je obrovský trauma, kdy přicházíte úplně o všechno, nejenom jako o veškerý majetek, ale o veškerý kontakty, protože najednou zjistíte, že vaši přátelé, vaše rodina s náma nechtějí být v kontaktu. A nebo je vám třeba tak trapně, že vy s nimi nechcete být v kontaktu, že nechcete, aby oni věděli, jak jste se vlastně, jako kam až jste se dostali, jak hluboko. A v tu chvíli se tam jako rozjíždí i spousta duševních nemocí, jako spousta těch lidí na té ulici je i kvůli duševním onemocněním, který ale u nás nikdo neřeší, protože ono jako to spojení duševní onemocnění bezdomovectví, tady není specifická služba, která se tomu vlastně jako věnovala. To samé třeba pokud ten člověk na té ulici je kvůli nějakému zdravotnímu postižení. Jako spousta azylových domů nabízí zázemí a bezpečí lidem, kteří jsou ale jakoby schopní se o sebe postarat sami. Takže když je prostě někdo na vozejku, potřebuje asistenci a podobně, tak ten nízkoprah tady na to taky není připravený a vlastně nejsou kapacity, nejsou lidi, kteří by ty lidi přijali. Takže pro nás třeba jako nějaký zařízení pro lidi bezdomova, který je zároveň pro lidi bezdomova s nějakým jako handicapem nebo omezením, to není v Praze. To třeba tady jako a není to ani v skoro dalších jako jiných městech, je to někde za Prahou a je to prostě omezená kapacita. A prostě ten člověk na té ulici zažívá odsouzení, zažívá ztrátu všeho, zažívá tadyhle ty jako duševní a zdravotní problémy a naráží na to, že ty služby nemůžou úplně jako reagovat na tu situaci tak, jak by ten člověk potřeboval. A tadyhle jako spousta lidí si myslí, že bezdomovectví je pro ty lidi životní volba, že vlastně jako jsou tam spokojení na té ulici, protože dostanou jídlo, dostanou tamhle nějakou hmotnou dávku, dostanou tamhle oblečení, tamhle mají nový stán, některý mají jako dokonce mnohem lepší boty, než jako má tady kdo ví, jaký pracující člověk. A to je jako pravda, jasně, oni dostanou jako super nový boty, který darovala firma nějaký neziskovci, která to darovala těm klientům a to je prostě v pořádku. Ale tadyhle se jako překonat tu ulici je strašně náročný v tolika oblastech, že jako to nejzákladnější, co řešíme v přestupce, je, že člověk, který k nám přichází, tak řešíme jeho finance, řešíme to, aby od nás odcházelo s nějakým jako finančním plánem, ať už to třeba splátkový kalendář, nebo že jako ví, jaký exekuce se mu z čeho strhávají, nebo že ví, na jaký má nárok, na jaký dávky. Řešíme zdraví, řešíme to, že pokud je něco, co se dá uzdravit, tak by bylo fajn, aby ten člověk se jako na to zaměřil a prostě to zdraví se dal do pořádku. Řešíme rodinný vztahy, nebo pokud nemůžou být rodinný vztahy, tak jako nový vztahy.
aby se navázali, aby ten člověk si vlastně vytvořil novou síť okolo sebe, která pro něj bude pozitivní a která ho nestáhne zpátky dolů. A řešíme bydlení. A to je jenom ten základ. Ale ten člověk jako zároveň řeší prostě svoje duševní zdraví, řeší práci, jak to s ním vlastně bude, řeší jako spoustu administrativních problémů, který se mu jako pod ty nohy dostanou jako ohromný překážky v té chvíli, kdy se rozhodne toho systému zpátky zařadit a zpátky stoupit. Řešíme třeba to, že pokud se ten člověk zároveň léčí tím, že jako má za sebou drogovou minulost a prostě dostal se z toho, ale chodí třeba na metadon, tak ty metadonové hodiny jako hrozně kolidují s prací. Takže pokud jako má člověk být čistý a léčit se, tak ale třeba jako nemůže mít hlavně pracovní poměr, že to nestíhal si pro ten metadon dojet a vlastně jako dát si takhle dohromady. A řešíme taky špinavý trestní rejstříky, protože má prostě člověk nějaký škraloup a to se děje poměrně jako na té ulici snadno. To je jako fakt, to je skoro hned. Tak s tím taky jako se mu ta možnost práce jako strašně ztrácí. A taky pokud ten člověk jako se na tu ulici dostal tím, že vychází z nějakého špatného, jakoby nevyhovujícího zázemí, tak třeba nemá dokončený vzdělání, nemá žádnou praxi, nemá prostě nic, čím by se jakoby mohl životopise chlubit. Překážky, který ten člověk potřebuje překonat a ta naše společnost si z nějakého důvodu nedokáže uvědomit, že pro nás všechny hrozně výhodný, i kdyby jenom ekonomicky, aby ty lidi byli zpátky ve společnosti a vlastně byli produktivní, zařadili se, aby platili, protože teďko momentálně my platíme na ně na péči zdravotnický, péči sociální a vlastně jako na tom, aby se ten člověk prostě někam dál dostal a na nebo nějaký ty služby, tak tím, že nejsou, tak ten člověk se prostě třeba furt znova a znova vrací na pohotovost. Byť by nemusel, protože má třeba bercáky a nebo toho trápí jako něco typického, podobného, nějaký zaněty, které se na té ulici objevují poměrně často. Ale třeba taková ta návštěva té pohotovosti je pro ten náš jako zdravotní systém poměrně jako náročná. Ten člověk neplatí, tam se narůstá nějaký dluh, ale vlastně jako výsledku to padá na celou tu společnost. A kdyby jako nic jiného, kdyby ta společnost prostě jako nebyla, dejme tomu, morální a etická a prostě jako solidární, kdyby jako jí šlo jenom o ty peníze, což jako u nás rozhoduje strašně moc věcí, tak furt je strašně výhodný toho člověka z té ulice dostat do nějakého stabilního, normálního bydlení. Že bez toho bydlení to nejde, jako dostat se z takovejhle jako sraček, aniž se máte kam vrátit, kde si odpočinout, kde se o sebe postarat. To je, to fakt nejde. Jako. Je to, nebo možná nějaký jako šikovný lidi to zvládnou během toho měsíce bez domovectví, ale prostě po 20 letech na ulici je to jako strašně náročný. A tadyhle to by prostě bylo nejlepší, kdyby ten systém jako věděl, že když pomáhá svým členům a když pro ně vytvoří podmínky, u kterých se nemusí bát, že se na tu ulici dostanou, tak je to prostě zdravá společnost, která tady všem vyhovuje a která je to všechny dobrá. Ale to my nemáme. Máme společnost, která vytváří neustálý nový cesty, jak udělat dávky ještě o něco menší a ještě o něco jakoby trestnější nebo represivnější pro ty, kteří je pobírají a jak vlastně jako ještě tamhle se na ty posvítit, protože prostě nechodějí je děti do školy a podobně. Ale jako trestat děti za to, že jejich rodiče nezvládají to, co mají, je taky naprostá šílenost. A co my potom čekáme, že ty děti vyroste? Co my očekáváme, že se stane, když dítě nemůže chodit do školy a když se jako má dělat úkoly na ulici, protože my jsme sebrali poslední dávky hmotní nouze, které mimochodem jsou strašně malinkatý těm rodičům a který by prostě mohli zabezpečit aspoň nějaký jako základní zdroje. A když my tady to všechno těm lidem sebereme a prostě jenom je trestáme, tak jak můžeme očekávat, že oni se jako zvednou a že oni najdou motivaci a vůli něco dělat. Oni potřebují podporu a pomoc. A to potřebuje každý, kdo se potýká s nějakým problémem. A jenom proto, že jsme si vytvořili narativ toho, že bezdomovectví je pro nás něco jako hnusného v rámci prostě negativních vlastností toho jednotlivce, tak se tady z toho nemůžeme dostat pořádně a prostě pojď se to motáme a nás to zdržene. Tady to prostě za pár let my zjistíme i v rámci jako našeho nefunkčního důchodového systému, že prostě nikdo jako vlastně nemá jak ten stát dotovat, že tadyhle ty lidi jsou úplně v prdeli, po té pandemii ještě víc a ten stát se na ně úplně vykašlal. A je to fascinující, mě třeba fascinuje, já teďko podběhnu k jinému tématu, a mě teďko hrozně fascinuje Nora Friedrichová. Nora Friedrichová je prostě člověk, který dělá dobře svoji práci. A je to člověk, který by ideálně vůbec nemusel dělat práci pro matky samoživitelky. Ale vzhledem k tomu, že náš stát si prostě jako ty matky a rodiče samoživitelce vykašlal, tak je tady prostě Nora, která se tady snaží jako dělat
aspoň něco, aby to nějak fungovalo. A přitom by tady žádná nura být neměla, že by to mělo dělat stát. A to je úplně pro mě jako zvrácený a nepochopitelný. A my to víme přestupce, a tak jsme se právě jako rozhodli to dělat jako na vlastní pěst, no, na vlastní vůli a na vlastní triko, na vlastní všechno, protože ten stát se nemůžeme spolehnout, a ani my, ani naši klienti, a prostě je to spíš jako boj. Je to velký boj proti spousta vlivům, který ovlivňují to, jestli ten člověk z té ulice dostane nebo nedostane. A ono to taky, jakoby ne vždycky ty klienti od nás odcházejí s tím, že to jako zvládli, že jsou v pohodě. Ono prostě někdy udělají třeba půlku těch věcí, co potřebujou, a někdy se jako nedostanou nikam jako daleko. A někdy to prostě vzdají. A my tu jako furt jsme a furt to budeme dělat, i když se třeba jako nedostanou tam, kam chtějí, i když jako nebudou bydlet, nebudou pracovat, nebudou v pátky jako v kontaktu s rodinou a podobně. Ale furt to pro nás má smysl, že se aspoň někam trochu posunuli a že jim jako aspoň trochu bylo dobře a nejsou v tak hrozných, v takovém velkém blátě, bahně, stračkách, pardon, jako předtím. Rozumím. No, jenom z toho, co popisujete, tak si říkám, že i ta vaše práce je prostě obrovsky náročná a vyžaduje to hrozně velký přehled. Říkáte si někdy i vy sama, že vám to prostě za to nestojí? Jako občas mám takový propady, ale já ty propady jako nemám k těm klientům. Jako nám se stalo v rámci pandemie, že třeba klient, který tam nastoupil a o který jsme si jako říkali, jak to bude strašně super a jaký dělal jako krásný pokroky a fakt nás to jako těšilo, tak jednoho dne úplně zmizel. A prostě nepřišel do práce a už se neobjevil a nebral telefon a nebyl nikde. A my jsme si jako řekli, co se stalo, a dneska jako už nějak jako víme, co se vlastně stalo, že to je jako skutečně spojený s tou pandemií, že to je jako spojený s tím, že jsme každý dva měsíce řešili, jestli budeme nebo nebudeme krachovat, a on vlastně jako zažíval tu nejistotu té práce s náma, jestli jako vůbec má pro něj cenu na sobě pracovat, když za dva měsíce může být na té ulici zpátky, jestli má jako vůbec cenu nám důvěřovat, když vlastně jako nás nemusí za nějakou krátkou chvíli už jako vůbec potkávat, protože my vlastně jako to možná jako zabalíme celý. A jako nás takovýhle věci jako srážej trošku s tím, že nám to líto, ale to, co mě osobně sráží, je asi ten pohled té veřejnosti. To, když vyjde někde nějaký rozhovor na nějakým jako poměrně běžným médiu, který nemá třeba speciálnější sociální bublinu, pro kterou je tvořený, a já si tam dočítám ty komentáře, to je prostě jak bože, komentáře, já bych se do toho nikdy neměla koukat, já to vím, ale mě to nedá. A já tam zjišťuju, jak ty lidi tomu přistupují. Já zjišťuju, jak přistupují k nám, jak nás berou, jaký jsme pro ně prostě telata, který se tady snaží někoho od někud dostat asi proti jeho vůli. A jak prostě nám vyčítají to, že jsme finančně samostatní. A ono jakoby nic, co uděláme vlastně jako pro ty lidi, není nikdy dobrý. A já jsem si uvědomila, že jako tím se nezavděčíme, že vlastně jako my se nikomu nezavděčíme pořádně, protože to jako nikdy nebude prostě vděčná práce, kdy nám někdo pogratuluje, kolik jsme tady toho vytvořili. Protože vlastně i ty klienti taky jako někdy to může být nevděčný, protože se nás spojují s tím problémem a spojují se nás vlastně jako s tím prožíváním. Takže ve chvíli ten problém vyřeší, tak už nás třeba jako nechtějí potkávat, aby se jako to naše spojení s těma problémy, co prožívali, zase jako nezčerstvilo nebo neobnovilo. Takže jako je tam velká frustrace, která během pandemie stoupala samozřejmě, protože jsme neměli podporu ve státu, měli jsme podporu, v tom jsme dostávali třeba ochranné pomůcky, abychom je mohli dál rozdávat a tak, ale jakoby ze strany státu tam nic takového nebylo a je to pro nás náročný, protože to vlastně jako táhneme my díky komunitě a díky podporovatelům, kteří jsou okolo nás a kteří si uvědomují jistou jako důležitost toho, co děláme a tadyhle v tom jako jsou vlastně s náma na té samé lodi. Ale je to frustrující. Je to frustrující, protože ten systém, jako já bych ráda s ním spolupracovala, ale já s ním zatím bojuju a jako těším se na ten den, až mi ten systém jednou vyjde vstříc a já prostě budu vědět, že když potřebuji klienta ubytovat, takže vlastně jako ho můžu dát tamhle, že když potřebuje řešit dluhový poradenství, takže tamhle je prostě spousta služeb, kam ho můžu poslat, který ho přijmou, který to s ním proberou, kdy budu vědět, že náš exekuční systém jako nestojí na straně soukromých exekutorů a podnikatelů a politiků, kteří jsou s tím taky spřáhnutý, ale stojí na straně těch poškozených, který vlastně jako jsou ti dlužníci, protože oni jsou poškozeni, protože tady úžasný home kredity a podobný prostě vynálezy jako geniálních kapitalistů, ty lidi prostě srážejí k zemi. A
to je všechno tak jako nádherně propojený, že já se jako těším, až ten systém jednou bude víc solidární a myslím si, že to bude chtít jako velkou společenskou změnu, že za aktuální situace, i když třeba jako ministrině sociálních věcí je žena a jako věřím, že velice soucítí s různými jako skupinami, kterým se snaží pomáhat, tak to vlastně jako nejde někam dopředu a naopak si myslím, že tam jsou jako docela velký zpátečky, který se teď aktuálně chystají, který zase jako tu práci nám vlastně zkazejí. Nebo nám ji minimálně jako stížejí. Tak. No i s tím zadosti učiněním, který teda nepřišlo od českých odborníků na internetu, ale od opravdových odborníků, bylo asi to, že přestupní stanice za rok 2020 dostala ocenění v environmentální kategorii soutěže Gracias Tibi, kde Porota ocenila přesah těch projektů od principů cirkulární ekonomiky až po podporu alternativního způsobu života. Vlastně i pro vás osobně je velkým tématem slow fashion, které souvisí s udržitelným rozvojem. Jak se odlišuje ten váš přístup od ostatních? Máte nějaký tip, proč jste tu cenu dostali právě vy jako přestupka? Já jsem se v jednom rozhovoru jakoby doptávala té ženy, která zároveň dělá rozhovor i s těmi lidmi z hnace VIA, kteří nám dali to ocenění, teda tu cenu v environmentální kategorii. A jako my přesně nevíme, jaký ty kritéria byly, ale redaktorka mi říkala, že vlastně postupem, kdy tam jako, že jsme jako nebyli favoriti, ale vlastně postupem, že se tam procházely ty další a další kategorie. To je dobré slyšet. To je hezky. Jo, to potěší, no. A tak proč teda? Tak se vlastně jako ukazovalo, že jako by jsme nevypluli jako první, tak že jako víceméně se u nás odškrtává víc a víc věcí z těch různých kategorií, které jsou důležitý v rámci tady té ceny, které vlastně o tom rozhodují, ale my přesně nevíme, jaký ty kategorie jsou a kdo o tom rozhodoval, ale máme jako z toho velkou radost samozřejmě, protože jako my to s tou fashion se snažíme hodně propagovat, snažíme se ji propagovat tím stylem, že jako my sice říkáme, jsme sekáč, ale tak, abychom to jako tím jeden trošku usnadnili, jen nás jako definovat nebo nějak jako identifikovat. Ale spíš se snažíme být místo, který jo, jasně nabízí věci, které nám lidi dávají, a jsou to věci, které jsou darované. My se z toho snažíme vybírat to, co je prostě jako nejlepší, v nejlepším stavu, nejvíc to odpovídá nějakému druhu vkusu, módy, aktuální, nějakým trendům. A díky tomu teda vlastně jako podporujeme celý ten chod tý přestupky, to je jakoby to, co nás živí. A snažíme se to dělat tak, aby to nebyla hrabárna, ale aby to bylo prostě jako fakt hezký místo, kam přijdete a že vám bude hezky, kde vám bude dobře, kde to bude čistý, kde tam budou zajímavé věci, kde tam budou zajímavé věci, které jsou jakoby nejenom supermoderní, ale třeba jako i taková jako true vintage věci, které jsou jako fakt originální kousky ze 70. někdy i z 50. jsou tam prostě jako nejrůznější věci, 90. prostě všechno možný. Snažíme se tam jako mít nejenom oblečení i doplňky a celkově ty zdroje využívat tak, aby to dávalo smysl, abychom vlastně jako nevyužívali nebo nemuseli pořizovat nový a nový věci, ale abychom pracovali s tím, co už tady je. Protože v rámci třeba té módy, která je velký světový problém, tak ta se neustále jakoby chrlí nový a nový tuny, protože jsou prostě furt nový a nový jako mikrosezóny, které nás neustále přesvědčují o tom, že už teď jsme opět pozadu v tom, co je moderní a trendy. A my teda furt jako musíme to dohánět a rychle ho nakupovat a potom už se nám ta skříně jako tady překupí, že jo, tak využijeme nějaký podobný místo, jako je přestupka a tam to dáme a my teda jako jo, z toho jako žijeme. Ale ten problém je vlastně s tou jako následnou recyklací nebo upcyklací, která je hrozně náročná a která vlastně jako se častokrát ani nevyplatí ekonomicky. A tak se snažíme, aby ty věci, co se k nám dostanou, si našli nový majitele, ale zase jakoby ne nikdy za cenu toho, že bychom to tím lidem vnucovali a že bychom říkali, jako ježiš, tady to mám tak strašně sluší, no to si určitě musíte vzít, to rozhodně, jako to je jak pro vás dělaný. Ale když to prostě jako fakt nejde, tak to nejde. A zase jako nechceme, aby ty lidi do ty přestupky chodili opět za nějakou jako cenu masivního konzumu. My se snažíme ten konzum byl udržitelný, aby ten svetr, který se tam u nás pořídíte, byl prostě jako váš fakt oblíbený, dobrý svetr, který bude tam ideálně dalších prostě 5 let. A až tam budou díry, tak nám přijdete, u nás je šicí koutek a tam se to buď opravíte sami, nebo využijete službu naší výborné kolegyně, která vám to opraví, nebo mám to tam jako nějak ozdobí bavlnkama, nějak to třeba zvýrazní, aby to používáte dál.
A zároveň ty věci, co nám lidi dávají, které nejsou třeba jako takhle úplně v tom super top stavu na ten prodej, ale jsou jako funkční a dají se dál jako použít a využít, tak ty dáváme dál do nějakých jako charit, azylů, organizací, které to potřebují, případně uprchlíkům, případně prostě záplavy, když se tamhle něco někde stane, tak tam posíláme v oblečení. A asi ten největší problém je s těma věcma, které už jsou jako fakt nepoužitelné, které nám jako lidi dávají nejspíš dobrý vůle, že my to zpracujeme, ale my to neumíme zpracovat a u nás nikdy úplně jako nikdo, kdo by to dokázal perfektně zpracovat. Takže tam to jako není ještě na té úrovni, kde bychom chtěli. Ale ten hlavní cíl té přestupky je prostě pořit stereotypy nejenom v rámci bezdomovectví, ale vlastně jako v rámci i využívání právě těch sekáčů nebo těch věcí z druhé ruky, že to jako je vlastně mnohem zajímavější, než jít do HMK a tam si koupit nějaký triko, protože to triko má nízkou gramáž a za chvilku se nám rozpadne. Ale u nás ty věci už jsou, jako, už jsou vlastně vyzkoušené. Prošly nějakým procesem, jsou vyzkoušený, tak to je to slovo. A vydrží. A ještě mají příběh. Tak, mají příběh a vydrží s váma a nějakou dobu to prostě bude dál funkční a vy víte, že se do toho investovali. A někde jsou jako možná i trošku dražší, než ty jako nejlevnější věci z toho HMK. Ale jako zároveň víte, že jste podpořili spoustu věcí najednou, dobrých věcí, a že se vám to vyplatí teda to triko mít, protože se na vás nerozpadne za chvilku, ale prostě bude nějakou dobu. A zároveň se teda snažíme o to jako hezký prostředí, aby se tam lidi cítili dobře, aby tam šli to, co potřebujou, a aby tam našli i třeba nějaký různý další informace, které se jako netýkají zrovna módy nebo se netýkají bezdomovectví, ale prostě potřebují poradit úplně jako s čímkoliv, kam dát prostě madraci, kam dát nábytek, co dělat, když tam se někomu něco zhroutilo a my poskytneme takový jako rychlý sociální prodenství. A nebo tam třeba přichází s tím, že jsou v nouzi a potřebují oblečení a tak jim jako dáme nějaký výběr, ty tam je zdarma a podobně. Takže přestupka má mnoho specialit a těšíme se, až nebude pandemie, že rozjedeme i tu specialitu, která je pro nás zásadní, a to jsou komunitní a veřejné akce, kde vlastně se ta komunita schází a kde potkáme noví lidi a ty noví lidi mají, doufáme, zase jako o něco radši přestupku a zapojí se do té pomoci těm lidem v jakýmkoliv smyslu, ale vlastně jako jsou v tom s náma. Že díky tomu jsme pandemii víceméně přežili. A tak se těšíme, až zase budeme dávat něco zpátky té komunitě, která nás takhle držela. Snad to bude co nejdříve. Děkujem. Pokud já mám nějaké oblečení, které vím, že už nevyužiju, tak mám několik možností, co s ním můžu udělat. Můžu ho prodat na Vinted, můžu ho dát známým, nebo vyhodit do takových těch kontejnerů s oblečením. Co byste udělala vy? Co je podle vás ta nejekologičtější možnost? Pokud bych měla oblečení, které je jako fakt v dobrém stavu, tak bych ho dala do nějakého charitativního obchodu. Ať už jsme to my, nebo Surajdr, nebo Koloběh, nebo prostě těch obchodů minimálně v Praze je opravdu hodně. Pokud nemám obchod v Praze, tak bych to dala do textilního konťáku, kde to využívají potom různé organizace, ať už pro svoje klienty, nebo třeba některé ty organizace mají taky svoje obchůdky, ve které potom dál prodávají. Tak to je další možnost. A ten zbytek jako on taky strašně záleží. Jako nám třeba lidi nám dávají, a já jako furt doufám, že to je v té dobré víře, ale dávají nám třeba jako ostřížky od nohavic, od kalhot. A asi si myslí, že my to jako nějak zpracujeme, ale my třeba jako vůbec nevíme, co tady s tím dělat. Aha. A je to prostě pro nás textilní odpad, který zase jako my potom musíme nějak zpracovat. A myslím si, že jako ta nejlepší možnost je to někam odnést, nebo to třeba jako vysopovat s kamarádkama. Když už jako, že ten prodej přes ten věd a podobně, bylo to taky náročné, jako furt tam musíte něco měřit, furt jako se v tom fotit, nebo přesně. Tak, takže než tak ještě na to mají kapacitu, tak když vás to jako nebude bavit, tak to jete kamarádkám, nebo to jete do těch obchodů, anebo do těch konťáků. A to jsou ty nejlepší možnosti, jak se toho zbavit. A nebo třeba bavlněný trika, nechte si doma jako hadr na vytírání, to je úplně ideální, to je jako s tím se dá taky dělat spousta věcí. Zároveň jako oni taky ty konťáky ne vždycky jako fungujou tak, jak bychom si přáli, že jako ne vždycky mají tu možnost to textilně jako zrecyklovat, jak by to šlo. Ale ty, kteří mají lepší kontakty a jsou jakoby líp zasíťovaný třeba po Evropě, tak dokážou ten textilní odpad vyvážet do jiných zemí, kde se potom z toho třeba dělají buď jako izolační materiály, anebo takový ty věci, co máte v automičkách, tam tam prostě tam jako jede a utírá to auto, tak to je taky takovejhle vlastně hadrů. A nebo třeba taky do útulku, když se rodí štěňátka, tak se to tam dává pod fenky do těch různých, jak se tomu říká, klubíček, nebo co to je. A takže je to možný případně i jako nabídnout nějakému blízkému útulku, jestli nepotřebuje textil pro štěňátka. To je zajímavý, dobře.
Vy jste nedávno na vašem e-shopu uvedli nový merch, ano. Slow Edition. Je to vaše taková první limitovaná a ekologická edice. Jsou tam upcyklované tašky, recyklované svíčky a plakáty na nebyleném ekologickém papíře a oblečení. A mě teda zaujalo, že vy na to oblečení tisknete slogany jako neboj, to bude dobrý, viď. Mě by teda zajímalo, proč jste volili vlastně tyhle věty a jaký slogan je váš osobně nejoblíbenější? Já mám neboj. To vychází ode mě a mám to vlastně i vytetovaný, já jsem si to vytetovala na ruku před v roce 2015, když byla uprchlická krize, tak mě vlastně jako zaujalo, že reakce veřejnosti vychází hlavně ze strachu, že lidi to berou jako ohrožení, jako nový problém, který neznají detaily a ani si, jako někteří nechtějí detaily zjistit nebo víc informací. A ta reakce, která je obraná, která je jako až extrémní, prostě ve smyslu, ať se utopějí a kdo ví, co tam jako ty lidi hlásili ze šílenosti, tak je to furt nějaký strach, který je pohltí a který je obsáhne a díky tomu se dějou strašné věci a vlastně ten strach je takový primární, nebo tak se mi to zdálo. A tak se mi to zdá doteď. Já si furt myslím, že lidi dělají voloviny, že se prostě bojejí a snaží se jako udělat cokoliv pro to, aby zachránili sebe, rodinu, situaci a podobně. A takže neboj, to je moje. Když jsme zřizovali přestupku, novou pobočku v centru, tak jsme se hrozně těšili, až tam jsme takový jako obrovský obraz, co pro nás vytvořili studenti, a teď já nevím čeho přesně, ani čeho výtvarného, na to prostě nějaký studenti, nějaký rozšikovní studenti. A sorta sama o sobě, no. A oni to kreslili v rámci Žižkovských mezidvorků a vlastně to kreslili na téma naší kolegyně Markéty, která byla 15 let na ulici a má za sebou drogovou závislost a dneska vlastně jako u nás pracuje jako peer pracovnice, jako vedoucí a už je s náma 2 roky a vlastně jako je to jako velice zásadní součást našeho týmu. A ona jim řekla o té své zkušenosti a oni vlastně na základě toho udělali takovej jako téma toho obrazu a na tom obrazu jsou i věty a jedna z těch vět je, to bude dobrý, viď, Markéto. A tak jsme si řekli, to bude dobrý, viď, je vlastně jako úplně nejvíc logická věta, protože to se taky jako častokrát píšeme, když se na něco jako postere, tak si řekneme, to bude dobrý, viď, to zvládneme. Takže to jsou takové jako věty, co velice často používáme. A vlastně že ty věty vycházejí z toho týmu, té přestupky, ať už je širší, nebo ať už je vzdálenější. Týkají se našich trablů a problémů, který řešíme, byť se snažíme jakoby dát tu pozitivní cestou. A vlastně my jsme to jako hrozně se v tom babrali, kolik teda těch vět vybereme z nějakého většího, širšího množství. A pak jsme se teda zasoustředili na to, aby to nebylo zcela depresivní, protože naše konverzace a naše věty poslední dobou jsou takový jako vyfrustrovaný a trošku už jako to vše. Tak přesně. Tak to jsme nechtěli jsme jako veřejnost připomínat, jak je to na hovno, ale chtěli jsme právě vytvořit něco, co člověk nosí a je to vlastně univerzální. A vychází to teda od nás a z toho, co řešíme obvykle my v práci a nebo taky čím se uklidňujeme. A ten merch měl být teda původně limitovaný, ale my jsme zjistili, že on se hrozně zalíbil, že se strašně rychle vyprodal. A zároveň nám lidi píšou, jestli budeme jako dělat dotisk a jestli tam budeme ještě jako znova něco dalšího dávat. A třeba jako neboj sama o sobě hrozně frčí, protože je to skutečně univerzální a já bych nejradši neboj viděla všude, takže já jsem jenom pro. A tak budeme dělat dotisk, budeme dělat teď v neděli, vlastně budeme přidávat novinky na e-shop, máme spoustu nových kousků, spoustu nových jako šmrcovních věcí, které tím ještě nebyly. A asi jako zkusíme ten limitovaný merch ještě rozšířit o věci, které jsme jako původně plánovali, ale nebyly možné v rámci nouzového stavu, ale budeme rozhodně jako půjdeme dál v rámci nějaký upcyklace, recyklace ekologických věcí, ekologických materiálů a znovu využívání těch zdrojů a do podoby, který jako by člověk měl nejradši sám doma. My se tady v tom hodně odrážíme od sebe, že to, co bychom my nechtěli, nebo se nevzali, nebo se nám nelíbilo, tak bychom jako nedělali jako merch, co bychom nocovali veřejnosti. Tak tím jsme teďku strávili víceméně celý jaro tady tou přípravou a budeme doplňovat a těšíme se na to. Těšíme se na to, že možná jednoho dne by z toho mohly být jakoby stabilní, stálý produkty, který bychom přestupce vyráběli a který se s náma pojili. Jsou takové naše vlhké sny. Super, já jenom dodám, že zboží, nebo tady tahle edice je dostupná na stránkách e-shop.přestupnistanice.cz.
Tak a moje poslední otázka. Vy už jste říkala, že jste přestupní stanici založila na základě toho, že vás oslovil bezdomovec, který se vás ptal na práci. Mě by zajímalo, co jste mu tehdy řekla, nebo jak to teda s ním dopadlo. Teď, když jsem mu vnutila backu, protože se mi zdálo naprosto ohavný, že bych si vzala jenom telefonní číslo a nic jiného. A tak jsem mu vnutila nějaký peníze, byť jsem si jako říkala, že dávám peníze už celou zimu všem, kdo si o to řeknu, tak už jako musím ubrat. A tady se to zase jako obrátilo úplně jinak. Vzala jsem si jeho telefonní číslo a řekla jsem mu, že zrovna jako hledám téma na projekt, že bych se něčemu chtěla věnovat, že tady to mě nenapadlo a jestli teda by do toho šel se mnou. A pak jsme spolupracovali v rámci vlastně jako rozjíždění toho projektu, tak jsme spolupracovali, že jsme třeba dělali nějaký promítání filmu Ježišmarja Spisladce, nebo ne, to je jiný, Láska v hrobě například, kde on byl potom jako jeden z debatujících společně s režisérem, tak jsme dělali takovýhle jako úplně první nějaký komunitní veřejný akce a pak jsme se snažili trošku víc spolupracovat, ale ten pán jako nakonec se s ním dopadlo dobře, nakonec se od nás vlastně jako odloučil tím, že přerušil komunikaci a já jsem ho potom ještě napotkala na ulici a to už bylo ve stavu, kdy už jako to jeho zapojení do toho projektu by ani nešlo, protože se u ní rozdělily různý závislosti a různý problémy a on to je vždycky těžký s tím závislostma, no. To je prostě potřeba, aby člověk měl vůli je řešit a najít vůli je řešit na ulici je fakt jako těžký. Takže nakonec po několika měsících jsme ten kontakt ztratili. Dodnes nevíme, jestli ten pán jako ještě je, jestli je v pohodě, co se s ním stalo, ale vlastně on byl ta první jiskra k tomuto rozjet. Tak jsme se měnili telefonní čísla a já jsem potom teda dala echo spolužečkám, že bychom jako teda mohli konečně něco dělat s tím bezdomovcem, že teďka jako mám vynikající nápad, jako jak to všechno vyřešit. A pak jsem zjistila, že ty spolužečky, co byly strašně jako nadšený do toho to řešit, tak ani nepřišla na první schůzi, ani na druhou schůzi, ani na třetí. A tak jsme to dostali se spolužečkou, která naopak měla jako úplně jiný sny o jiných cílovkách. A tak jsme zůstali spolu a to byly začátky, než se tam zapojili další lidi a vlastně přestupka byla vždycky specifická tím, že hodně pracuje na základě dobrovolnické práce, na základě vlastně, jako bych to dneska nazval, neplacený pracovníci než spíš dobrovolníci a na základě toho tam je hodně lidí i z různých oborů, že to není jenom sociální práce, ale jsou tam marketiáci, jsou tam lidi z IT, jsou tam lidi z práva, jsou tam lidi z různých jako velkých firm a korporátů a podobně a je to hodně. Že tam že to přináší to něco svýho, v čem je vlastně odborník a co můžeme dát dohromady tak, abychom nebyli pozadu. Protože my musíme být konkurenceschopní, abychom si našli ty zákazníky, aby k nám chodili, abychom nabízeli to, co má smysl a to, co zároveň ta veřejnost i ocení. No, tak s tímhle pánem to nevyšlo, ale s plno jinými to vyšlo. Tak. Tak my vám teda děkujeme, že jste přijala pozvání do našeho podcastu a přejeme vám hodně úspěchů nejenom v pracovním životě. Vy jste strašně zlatý. Moc děkuju. Moc děkuju za hezký popovídání, za krásné otázky a za ten prostor tady. Díky a přeju hezký večer. Vám děkujeme, že jste nás poslouchali. A až budete nakupovat na nějakém e-shopu, vzpomeňte si na přestupku a přes Gift ji můžete podpořit. Všechny informace najdete na www.gift.cz a sledujte nás také na Facebooku nebo na Instagramu. My se budeme těšit zase za 14 dní. Mějte se hezky. A dejte nám zvoneček. Subscribe to my channel!